Letos jste pasovaný na jedno z favoritů. Cítíte se taky teď v kabině před tím začátkem? Tak určitě nálada v šatně určitě dobrá. Těšíme se všichni na zápasy a už se nemůžeme dočkat, až to vypukne a až začnou ty zápasy, já doufám, že je všechny vyhrajeme. Budeme se o to aspoň snažit, protože ty zápasy budou opravdu hodně těžký. A získalo si třeba rady od svého táty? Tak táta přijede se podívat a určitě nějaký rady dostanu, ale hlavně se teď soustředím na začátky zápasu a uvidím, co mi řekne po zápase. A co tvoje myšlenky na draft? Bude tady přece jenom hodně scoutů? Tak určitě, ale na to vůbec se nechci soustředit nebo myslet na to, že tady někdo bude. Chci dohrát co nejlepší výkon, co nejvíc pomoct týmu a určitě ty zápasy hlavně zvládneme. A jste tu od čtvrtka, už jste se stihli zabydlet, jak se vám tady líbí? Tak prostředí, jako musím říct, jako že jsem čekal něco takového. Hotel se dá, myslím, že je to super, že jako super odpočinek pro nás a myslím, že trenéři vybrali super místo, že tam jsme jenom my, máme klid, je to dál od města, tak je to v pohodě. A jak se těšíš na první zápas s Běloruskem? Tak určitě už se nemůžu dočkat, že jo, ty první okamžiky jsou takový nervóznější, ale doufám, že do toho vlítneme a bude to v pohodě všechno.